Motokárový okruh v Dolních Dvorech u Chebu zažil v sobotu 5. října jednu zajímavou premiéru. Vedle klasického okruhového závodu zde místní sportovní klub Topkár poprvé představil veřejnosti novou sportovní disciplínu v slalom dětí ve věku od 6 let. Příchozí mladí adepti motoristického sportu si tak mohli většinou poprvé v životě vyzkoušet jízdu v závodním motokáře. Náš sportovní klub si tento slalom nevymyslel, ale převzal trošku z Německa, právě jako výchovný projekt pro nejmenší jezdce. Nám sem chodí již tradičně lidi dospělí nebo studenti a měli jsme malou nabídku programu pro děti. Z toho důvodu jsme pořídili dvě dětské motokáry, kde učíme právě ty nejmladší děti od 6 let jezdit na motokáře. Tato nová disciplína, která představuje pilotní projekt rozsáhlého programu přípravy mládeže, má dětem především umožnit vstup do závodního motokárového sportu. Ten mladý jezdec, nechci říkat dítě, ale mladý jezdec na motokáře se u nás naučí motokáru ovládat, naučí se dávat plyn, naučí se brzdit a naučí se projíždět trať slalomovou, což je velice důležitý prvek, než bude moct na okruh. Samozřejmě, že jako sekundární pozitivum je to, že se naučí ovládat motorové vozidlo a naučí se zodpovědně chovat se v nižším provozu. V samotném motokárovém závodě jetem na 10 minut si prvenství odnesl Milan Balko, který v sedmičlenné finálové jízdě zvítězil před Janem Kubešem a Štěpánem Jelínkem.